Krásné životní jubileum 90. narozeniny oslavila nedávno paní Čiperová. S přáním a dárkovým balíčkem ji přišli pozdravit členky sociální komise paní Holeková s paní Brodskou. Blahopřejeme paní Čiperové i dalším spoluobčanům, kteří se v březnu dožívají významných výročí. Jsou to Růžena Secrová, František Charvát, Josef Říha, Jaroslav Kohout, Zdenko Kolátor, Jaroslav Březovský, Vlastimil Dlouhý, Jiří Matějka, Emilie Najmanová, Helena Sedláková, Vilemína Umlaufová, Jaroslav Vavera a mnoho dalších. Přejeme jim všem hodně zdraví, štěstí, radosti a spokojenosti.